User joined your channel. Hej, oni ma zabili. Tak já vytvořím dole roomku a heslo bude dáme heslo CS, jo? To se normálně. Jmenuje se to UFO porno. Já to nahrávám. User was moved out of your channel. User joined your channel. Tak jsem tady, no. A ja som akože mal minimalizované okno a iba zrazu sa tam ozvalo, že chodte rýchlo, lebo budem ma zabíjať. No tak som išiel do klietky a oni ma zabili, vole. Kvůli to mi rozhrával Tetris. Držte mě. To projím. Zkusi to dát na hard, vole. Zkusi to dát na hard. Já to mám na easy. Zapni si speedhack, vole. Nebo trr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 
Hej, jak můžu být Simon? Když napíšeš lomeno Simon. Jo. To je záhada. Jak může být terorista Simon? Já nejsem terorista. Ježišmarja. Dávaj. Koupím si Puste záchodový... mě na mě, vole, puste mě na ně. Potřebuji do někoho si bouchnout. Ty nebot. Drž. Vole, puste mě na ně, vole, puste mě na ně. Dej nějaký mod. To bude headshot. Počkej. Držte mě, vole, držte mě. Hlavně to nesmáčkněte, nebuďte blbci. Čo je to F9? Ne, to tě vykopne ze hry, vole. Aha. Ne. Když smačknu delete, tak se nic nestane. Ne? Hej, tak počkej, jo, zvír, hej, ty jsi nainstaloval ten speedhack? Jo? Tak ať to Jo, stojí za to, speedhack. tak mi to tež pošli, A teraz dělej. iba- Speedhack, já mám speedhack, aimbot, ale ne, to hlásí pořád, že je to vir. A Jo, teraz aha, iba... tak to ne. A teraz iba... User joined your channel. Puste mě na ně, vole, puste mě na ně. Jako Ferrari budu. Jdu Ferrari. Puste mě na ně, vole, držte mě, vole, A tam jsou držte. dvaja, pomeň na nich. Oni jsou nahoře, to nedáme. Jo, oni jsou dole. Cikar. Sakra. To je blbý ten aimbot. Já běžím a ono mi to pořád míří na jeho hlavu. Když držím. Jak nevedia, kde je. Hrá sa Simon? Jo, Nehrá sa. Nevím. je to jedno. Hraje se CSko. Maja I. Maja U. Maja A. Maja A. Maria. Maria. Maja U. Poďme duet. Maria. Maria U. Maria. Išta preštar. Sama na money. Sama. Já nevím, já to neznám. To je moje, ty bastarde. Sama na malej. Sama na nalej. Nalej mi tú borovičku. Budeme ožratí. Ach, moje břicho. Já úplně brčím. Fuj, skoro som sa pogrcal.
Fuj, more. Skoro som hodil žabľu, keď som si grgol. To je tu ještě někdo vůbec? Jo. Kromě Kostíka? Hovorte niečo, nie, more. Jak skončíme na tomhle, ty? Poviem ti vtip. Že príde akože televízia, vieš nejaká, akože točí reportáž. No, televize nová, no. No, príde televízia nová a idú točiť reportáž, akože diaľnica sa stavia. A nie, že už je diaľnica a pýtajú sa jej ako, že či je spokojná s diaľnicou. A že babka, ako sa vám páči diaľnica? Výborne. Vieš, akože auta idú tak, že na pískaní zápasu budete hrať. Kucí, já jsem terorista. Teda, policista. Ty jsi terorista. Hasta la pizda. Buďte ticho. Okay. Zdržte hobby. Okay. Ticho. Hej, buďte ticho, já ho neslyším. Trešte orky tejej. Vydržte hobby, post. Čumte na něj jako z boxu, vole. S tu randama chrá, ho skopnu, vole. Sem je, božena. Kdo do mě šel? Starý drej. Terrier. Sakra. Čume, jak ho z boxu borce nějakého, kdo mi přijde do cesty, vole. Čím se mluví? Vole, nechoďte přede mě. Držte mě, borci, vole. Ale já jsem nebezpečný, vole. Do prdele. Držte mě, do prdele. A napiš si na YouTube dam diri. No už to vypni. Ten tam s tou zbraňou. Jak mu to jenom cvaká, nejenom. A teraz keby tam mal náboje, To je jak kdyby někoho dojil. To je borec. Dojil. Ne, počúvajte. Bolím si tebe. Počkaj, vypni to. Moment, počkaj. User joined your channel. Kdo prišiel? Omg, to je mente. Já si prdel. Co děláte za všechno? Mor, železo, zavři to. Koho mám zabít? Hledám železo. Hej, mám je zabít všechny ty tři na začátku. Hej, teďka by dobré bylo zapnout si speedhack. Zapni ho, ne. Kde? Hej čum, hej pojďte zapnout ABčka a VHčka a jdem do nich, vole, jdem do nich. Firek, kde jsi? V nebi. Hej Snowy, zabij všechny. Mám. Jo, dělej, já žiju. Jo, dávej. Dělej. Tak počkejte. Dávej. Dělej. Dáme bán? Dávej, zabij. No.
Dávaj, slač to. Ne. Ďalej, ty debil. Ne. Trap. Dávaj, Že se zab ho, na zab tebe ho. zle podíval. Zab ho. Ej, Debo, sparalizuj ho. Levým, sparalizuj ho levým. No, jdi do něho a Zab levým. ho. No, a toho nezabiješ, vole. Ho nezabiješ, mu ubereš pajsku jenom. Zab ho. Vezmeš mu pajsku. Zab Jo. ho. Vezmi do školy. Ježiš, čo si posratý, ty vole. No A dělej zajeb jako ho. že nic. Dělej Dávaj. jako že nic. Good job. Řekni, že se na Ej, tebe zle odláž se. podíval. Ej, dělej snovy, odláž se. Stihl jsem to. Ej, a změň si nick, Sovi. Jo. Změň si nick, změníš? A změň si nick, máš ho? Počkej, měním, počkej. Príliš mnoho do prdela by Ej, som tam všela zvír, ja. nechoď k ním, ty jsi debil. Mohli jsme dělat atentáty spolu. Počúvaj, hodíš nám zbraně dole. Dobré. Ale hlavně nás nezabíjej. Když na nás namíříš, tak tam máš jméno. Ale to si mal vidět, on prišiel normálně mŕtvo, on ich všetky nám moje. Já tu devítku nemůžu najít, oni mi už... Karaoke? Tady bude zpívat jenom s mikrofonem. Karaoke, já chci karaoke. Já tam jsem. Ej, pojďte včupět do klece na zadní stěnu. Hej, Super. Sver. Potom to udělej, ale ty. A máte pustit klávesnici a volant. Na zadní stěně. Je to si ty ten Carter Late? User joined your No channel. vy. Co? Já jsem Miacuzo, já jsem se tak jmenoval dříve. No vy, jak se jmenuješ? Hej, teď vám ukážu trik, ano. Miacuzo. Ale já nežiju. Já se... Miau. Tak se dívejte na mě aspoň někdo, jak ho skillnu. Zvír, daj free kill, veď ty máš tento, ty máš AWP, dávaj. Zajebí. Nedávaj. Oni si nevšimli, že mám speedek. Hej, pojďte na červený stůl, kdo žije, na červený, jak se voláš? dělejte. Pojďte na červený, dělejte. Jak sa volá? Kdo? Kdo? Ty. Já? Fire, jak sa volá? Kdo? Ty, Fire. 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 Hej, ticho, budeme zpívat, ticho. Já chci taky zpívat. Fire, jo, nevidím tě, ty vole. Hej, ticho, prosím. The fuck? Kámo, Ale- pustě mi na něj, vole, držte mě. Držte mě, vole, držte mě. Myši můžem hýbat, jo? Vole, držte mě, vole, Držte mi a prd z toho, vole. Držte mě, vole. To bude jak minule. Hej, čum, jo, vole. Držte mě, vole, držte mě, vole. Čo? Puste mi na něj, vole, puste mě na něj. Držte mě na něj. Dejte mu do držky. Máš vždycky vězní ty pěsky. User disconnected from your channel. Mluvte, dělejte, mluvte. Řveta. User disconnected from your channel. Serte na to, prostě úplně řvěte do toho. To je úplně jedno. Nemůžem, my jsme mrtví. My jsme mrtví. Ach jo, jste všichni mrtví. Šajze!
příběh, já budu zpívat příběh. Keď příběh nekončí, já jedu dál a dávám si vás knajfem. Hej, Potom zaspívej vám dám do parodii na tu. hlavy hečot a Zaspívej parodii na káčkem. non-stop. Sakra. Zaspívej parodii na non-stop. Hej, pojďte zpívat s ním. Jožin z bažin, Rád vole, bych. lol. Ale jako tady na Blbost. Tesku bude prdel. Ono vám tam budou ukazovat Jožin, zbážin. Drubu, A drubu. poďme všetci spievať na Tesku. Jdeme na to. A všetci spievame. Jo, počkej. To tam ještě nejde, to nejde, vole, nejde. Pustěj, pušťaj to tam. Tam bude text. jedlu, tahle tábor. Pojďte všetci, já. Spěchám pro to leskože, projíždím přes Moravu, Radí táto strašidlo, vystupuje, že hlavně Pražáky, jmenuje se Jožin, očálem se blíží, Jožin, vesnici si blíží. Jožin, zbážin, už se jedu si, a Jožina zbážin, to by tropadlo, platí jen na pouze, pouze, praška se vedlo. leto. Zarapujeme se. Aj, ne. To čo je preboha, nejaký remix? To byl Hitler. User joined your channel. Jaroslavík, to je po roce. Jaroslavík. No, to je fakt no. Je to pro ně nevýhoda. Protože už to není nevýhoda. Zabij někoho a řekni sorry. Zabij někoho a řekni sorry, dělej. Dělej, nebuď strap, já jsem to zabil taky všechno. Zabij to, Zavo, dělej. Davaj. A jak se jmenuje Jaroslavík? Ne, on ten zver, ať ho zabije. Ale on není Já jsem živý, dead. vole. Je? Počkej, Zver je mrtvý. Ježa. Zver potom na ďalšie kolo niekoho zabíja, povedz sorry. Jo, a řekni sorry. Ne, nebo vyvraždí všechno, pak se odlašali. Alebo zabij všetkých a povieš, že sorry. Jo, sorry. To omylem. Misklik. To myš. Touchpad. User joined your channel. Co to je, sestřička? To je sestrička s Kramarou, ne? Sestrička s krámy, jako... Ne, 10, 9, 8, 7. 1, go. Saxana, máš to na prdeli napsáno. Tak to je. Nesmím si říkat, já jsem pověď, skocovat. Mám pořád ten dítě sem. Tuc. to je zpěv. Tuc. Jen svůj job. Tuc. Tak smaká. Vypnite si MP3, ty vole, jak falošne spieva. Nemožno uznať mi. Dobre, že to stačí. Jak jsou v té v zbrojce, tam poházené ty zbraně. Že, počkaj. Že Saxano, má to na ryti napsáno. Někdo jmenuje Patrovíč. Je tu horko. Patrovič je na Games Heights. Je tu moc velké vedro.
Tyva, to ještě je... Ty vole, už bude nové kolo, vole. Jo no. Už ty do vole. Vánoc. Aha, takže... Hej, dělej, zkus se připojit Fire. Kaj! Fire, zkus se Kde? připojit. Vždyť jsem na serveru, vole. Jak Jak se se voláš, vole? jmenuješ? Fireo. Já tu jsem celou dobu, vole. A jak se jmenuješ? Fajero. Fireo. Jsem třetí. Já tu A jsem jo, asi Fireo. už Fajero, 10 kol. Rafaelo. Já už jsem tu asi 10 kol, vole. Zapni ten speedhack. Jo, zapni Teď ho. už jsem ho měl, jenom si toho nikdo nevšiml, vole. Tikan, to je hodně. A kdybychom tak byli dva, měli bychom aim, tak jdem na něho, nebudeme se střílet. To je pěkně, ale těžké ovládat ten speedhack, vole. Jděte na vecko. A komu to speš? Hej! Soborci. Soborce. User disconnected from your channel. Už tak, čemu ti to bude? Non stop. Já chci non stop. Konečně. K čemu ti to bude? Stop. No a teraz vieš čo? Zvír, Hej, prídi ku mne. Fire, a jak si obešel ten ban? Teď říkám, že jsem šel na non-steam. Zvír, počúvaj, zabij niekoho, Je povedz, tak. že sorry. Dobre. Tebe. Ne, mňa ne. OK, mám zaplay speed. Na něj vyběhni, dělej. Mám speed! A jo, já to vidím. Kde jsi? Parchan. Teraz to niekto preletne. Ne! Ty vole. Spízaj. Jsou ti dva zbrojce. Lol. Proupě ve zbrojce. Nic. Sorry. Čo máme robiť? Nevím. Zapl Běž do speed. boxu na zadní stěnu, tam máš zakázat skaka boxu a backgrip a vrať. Vem to akačko a zabij ho. Vem to akačko, vole. Pozdě, gouste. To má akačka. Hej, pěkně ty. Ticho, ticho. To nebyl. Tak to jsou ty zbraně. Jaké máte niky? Vicky. Diky Tegra. Že ocikal som ti nohu. Snowy, jde ti tam ozvěna. Já. Sorry. Ty vole, Jaké skoro som Vicky? ohluchol, nesmieš tak zjapať, vole. Jaké Vicky nebo co? Jsem nerozuměl. Kdo je Diky? Rediky? Rediky. Nevím. To jsem se, že ho nedal. Oni zberu zpítek zase. Zapni zase. Ne, vole, serte na to. Oni vás můžou natočit, Někomu hodím serte digla, na jo. to. Ať si To to není- užijou, vole. To není Mám hra. Mám 2 účty. Tak jo. Čo? Nevím. Nehýbejte se. Že vidie iba VD. Jak behaš po mape, iba bodka. Vyběhni s tím speedhackem. Veď už beha. To vidíš na... Hej, to dejte nám dole? speeda, no, to je ono. Dobre, môžeme behať.
Super, můžem běhat. Jsem borec. Pekaři, Goste, ty goste. vole. Ber to Akačko. Ej, čupni si a nehybej se. Ghoste. Kdo je Mia? A dívej se do zemi. Střílá jenom do hetky. Tiše, tiše. Kdo je tady Mia? Já. Mě zabil ty svině. Jsem ti dal Akačko. Fakt? Jo. User Jo, joined dík, your já jsem ho channel. už... Ticho, ticho. Počkej, já jsem tě zabil? Mia mě zabil. Tak je to jen zásně přichází To zákon. zadával mě to akáčko, to zásal někomu, já sorry, já jsem... Ale jsem protože nechtěl. tady nahráváš. Ticho, ticho, ticho. Znovu. To je sugarcane tam. A tam vám hodím digla. Hey, wake up. Ej, hoď mi ho sem. Ej, hej, zvír, hoď mi ho přede mě. Ne, zvír.